Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Teďka se půjdeme podívat do IKEA. Mám pro vás připravenou takovou lehkou tour okolo těch jejich stojanů, který jsou vlastně úplně na konci, ukaz, kde mají právě vánoční dekorace, vánoční věci, takže se na to podíváme. No a ještě než půjdeme tam, tak bych vám chtěla moc poděkovat za všechny milý komentáře, za všechny lajky a samozřejmě taky za odběry. Moc si toho vážím a jste strašně milí a já jsem vůbec jako ráda, že vás baví to nakupování se mnou, protože se přiznám, že jsem nečekala, že to bude mít takový úspěch. Prosím vás, pokud ještě nemáte u mě odběr, tak se ho tam klidně šoupněte, protože do konce Vánoc budeme hodně nakupovat. Mám taky přichystané rozbalování nějakého adventního kalendáře, konkrétně to je adventní kalendář L'Occitane, takže to si myslím, že by se vám taky mohlo líbit a mě to samozřejmě strašně podpoří, dělá mi to obrovskou radost, protože vidím, že to, co dělám, má smysl a že se vám to líbí. Takže strašně moc ještě jednou děkuju. Fakt jako děkuju, vážím si toho. No a teďka si myslím, že už je na čase, abychom se šli vrhnout na tu IKEA, takže pojďme na to. Jako první bych se teda podívala na svítící řetězy, které jsou takhle v plechovkách. Máme tady Strala za 299 korun. Ten vypadá takhle. Barvičky tam jsou teda bílá, červená, modrá. Potom další takovýhle plechovce. Jinak tohle to kolečko, to je jenom samolepka, to jde odloupnout. Jediný, co vám tam pak zůstane, je ten nápis zlatavej, Strala, doufám, že to čtu dobře. V tomhle máme teda zlatý řetěz s hvězdičkama. Ten vypadá, když se rozsvítí takhle a je za 399 korun. Pokračuje to k dalšímu taky za 399, ale ten svítí barevně. Je tam zelená, žlutá, červená i modrá barvička. No a poslední, co si můžete koupit v takhle dárkovým balení u tohohle stojanu je takováhle krabička, která v sobě má kytičky. Přiznám se, že ty kvítka mi už nepřipadají zase tak vánoční. Rozsvítit to bohužel nejde, snažím se, ale vypadá to, že mají vybitý baterky. Takže vám ani neřeknu, jestli to osvětlení je teple žlutý nebo... Ale jo, hele, on to svítí, on to není vidět, takže teple žlutý to vypadá. A jako proč ne, krabička hezká, ta se mi možná líbí víc potom než ten samotný řetěz. Nicméně ta je teda za 399. Dál tady vidím tady takovou zvláštní skleněnou kupuli, píšou skleněná kupula s podstavcem. 16 cm čirý sklo, přímě se mi to zdá tak trošku jako bez ladu a skladu. Světilka v tom svítě, přemýšlím, jestli to dá ještě, jo, vy to teda můžete odendat. Člověk by si tam možná mohl k tomu ještě něco přidat a jako naaranžovat, jo, tak proč ne? A ty světilka, ty jsou k tomu přidaný asi jako extra, protože ta kupole se prodává samostatně. A je to za 349 korun. No ok, já bych teda do toho rozhodně ty světilka necpala, protože mi to přijde tak jako zvláštní. Ale nápad na to, že si uděláte aranž a dáte ji pod sklo, aby se na to potom neprášilo, vlastně vůbec není špatný. Další tady mají nějaký svícínek, 499 korun. Potom, pokud se vám zalíbily ty kytičky, tak v rámci kytiček tady máte i samostatnou jednu květinku, ta je taky na baterky, stojí 299 korun. Hele, mi to trošku připomíná větrník, ale vůbec v tom nevidím ty Vánoce. No, pak teda samostatná svíčka, to je taková jako elegantní designovka, tady se to evidentně dá i nějakým způsobem jako zavěsit. No, zavěsíte to kolo, a nebo si můžete právě využít toho podstavce, který dá člověk třeba za okno. Cena 399 korun. Další kolo, který teda je prostě kolo umotaný světilkama za 299. Interesantní, v bílé barvě na baterie. No a pak tady několik svíček, buď teda s černým podstavcem za 199, s podstavcem ze dřeva za 399. No a kdybyste chtěli velký luxus, tak tady jsou tři svíčky za 699 korun propojený do tvaru kruhu. Je to relativně vysoký a píšou tady, že to je ze dřeva buku. Vím tady i nějaký lucerničky na baterky za 149 nebo za 199 korun podle velikosti větší a menší. A když se to pak rozsvítí, jo, tak vevnitř jsou takovýhle hvězdičky. To už se mi docela líbí. To vypadá docela zajímavě. A pak je tady nějaká lucernička venkovní černá, asi klasická. Tady už nic o hvězdě nepíšou.
Ani tady k tomu není žádný speciální obrázek, takže to předpokládám bude obyčejný světlo. U Vánoc samozřejmě nemůžou chybět vánoční hvězdy. Tady teda možnost koupit si vánoční hvězdy, který buď připnete na stromeček nebo na cokoliv jiného. To uchycení se mi zdá docela jako šikovný. Zkusím, jak to bude hodně držet. Jo, tak je to docela pevný. A jsou tady teda tři ty květy vánoční hvězdy za 79 korun. Jo, tak to je pak přidaný vlastně na papíře. Vidím tady bílej květináč, červený květináč a do toho květináče si potom můžete zase naaranžovat vánoční hvězdy. Musím teda říct, že ten spodek vypadá docela dost plastově, ale je pravda, že když se to pak jako schová do květináče, že to tolik asi strašný nebude. Nicméně takhle, v tomhle květináčku bych to asi úplně si nevystavovala, protože mi to přijde teda šíleně umělý. Samozřejmě, 100 lidí 100 chutí. Je pravda, že to je kytička za 39 korun, takže na jednu stranu, co by člověk chtěl, jo, ale podívejte na to, no. Za mě taková hodně, hodně na první pohled znatelná napodobenina, plastová. Tyhle z ty hvězdy, ty mám pocit, že už znám z IKEA i z loňského roku, jsou teda obrovský, když se podíváte. A tady mají tu hvězdu danou jako na stojánek, jako stínidlo lampy. Myslím si, že to stínidlo se musí koupit zvlášť a musíte k tomu mít zvlášť tu lampu. Samostatný stínidlo je za 149. A koukneme teda, kolik stojí ten podstavec. Podstavec za 150. Hele, tak za 300. Takováhle hvězda, to vůbec není špatný za mě. I třeba, kdybych měla u okna nějaký přívod elektriky, bych si tohle dokázala představit do okna víc než ten samotný kruh, jo. A dobrý teda na tom je, že to je hodně skladný, protože ta hvězda jako taková vypadá takhle. Samozřejmě si myslím, že by se dalo tu hvězdu dát do okna i bez toho, aniž by svítila. Protože já když to vypnu, hele, taková taky nevypadá jako špatně, jo. Takže to je docela fajn. A oni tady mají přidělanou i vlastně na klasických lampových svítidlech, takže pokud máte doma dostatek žárovek a nepotřebujete vyloženě velký světlo, tak bych si to dokázala v rámci nějakého toho tematického večera představit právě i na klasický svícení. Tady teda se přiznám, že úplně netuším, proč je to zařazení do těch vánočních koutků, jestli z důvodu barvy. Je to prostě váza, winter, což znamená, že by měla být teda určená asi na zimu, OK, zelená se s červenou a s bílou k těm Vánocům prostě pojí, tak proč ne? Tady tedy vázu nebo džbán za 199 korun ještě vidím. No a půjdeme trošku víc na ty vánoční věci, že jo, to nás zajímá. Tady je dekorace, ručně vyráběný kůžovitý tvar, takže tvar stromku, přírodní, hezký. Jako musím říct, že je jasný, že na to bude padat prach, takže to je spíš taková ta dekorace asi jako na jeden rok, protože se nedokážu představit, jak by potom tohle se člověk luxoval. Ale zase to nestojí jako úplně mega moc peněz. Kdybyste chtěli kouli, tak to je za 149 korun. OK, jako komu se to bude líbit, proč ne, no. Jenom bych byla opatrná, co se týká toho právě čištění. Myslím si, že to je fakt jako taková ta sezónní dekorace na jeden rok a příští rok už bych to nevytahovala. Po Vánocích vyhodit, no. A umělý stromečky, možná na nějakou umělou vesničku. Nejsou teda nějak extrémně velký, tady je dokonce jeden vzoreček. Cena 79 korun. Doufám, že to je správně, že to patří tady k těm stromkům. A tady mají nějaký další šílený umělý kytky. Božínku, přátelé, tak já nevím, no. Břečťan, tohle ani nevím, co je. Wow. 129 korun, OK. Cena za pár korun, nebo je to za pár korun, ale teda vzhledem za mě jako nic moc, no. Mají tady klasický květináče na nějaký aranže nebo třeba i na stromeček menší. No a jdeme dál. Dětský pucle, hele, březová překlička, dřevovrátnitá deska. Děti si čtyři zvířátka podle tvarů můžou vkládat do toho, do dřevěné podložky. To se mi zdá docela hezký a ani ty obrázky nejsou nějaký jako extrémně děsivý. Ty úsměvy teda musím říct, ty jsou jako hodně velký, ale proč ne? Potom tady je Jenga, která je teda ve vánočních barvách. Já mám hru Jenga hodně ráda, takže tohle to proč ne? A kolik chtějí za Jengu? Jenga je za 249 korun. OK, budík, to asi není úplně vánoční záležitost. Mám takový pocit, že vzali všechny věci, které jsou v těch barvách Vánoc a dali je sem. Tak tady teda vidíme vánoční stromeček, nejspíš.
Ano, umělá rostlina 399 korun. Pak tady je nějaký asi podpory. Co to tady píšou? Ježiši. Aha, jo, košík z podpory. Tak je to pravda, 99 korun. Je tam nějaká hvězdička. Tady se na to můžeme ještě podívat, jak to vypadá. Jak to vypadá po otevření bez té síťky. To docela jde, to je docela hezký. Pokračuju dál. Aha, koník s nápisem ahoj. Pane bože, proč? Jmenuje se to Averka a stojí 199 korun. No, zvláštní. Hele, ale tohle dekorace nevypadá špatně. Já teda tohle ten styl úplně moc nemusím, ty slaměný dekorace, ale docela se mi to líbí, jakože když by někdo měl ten svůj byt sladěný do těchhle z těch jakoby přírodních tónů, tak proč ne? Kozílek nebo kozel, teda 99 korun. Já jsem tady viděla i velkýho. Ale a tady ten velký je za 449, 50 cm, má to být ručně vyrobený. Co tady máme dál? Dekorace koník z nějakého, jestli možná korku nebo co to je. Ten je za 129. Hele, a tohle mě teda hodně zaujalo. To je normálně podložka na mobil, držák na mobil nebo na tablet. A to stojí 39. To je takový jako docela fajn. Já bych se dokázala představit, že když tam nebudu mít zrovna mobil, že se na to třeba položím i čaj, že to budu používat na více do věcí. Nepřipadá mi to jako vůbec špatný. I když je pravda, že já žádnou takovou podložku doma nemám, že se ten telefon vždycky doma o něco opřu. Tohle to mi ale jako dává logiku, to se možná i koupím. Proč ne? Mají tady teda přehršel a 39 korun za kus. Mají tady teda i spousty plyšových hraček. Já se kouknu hlavně tady na ty vyloženě vánoční, což je nějaký jakoby teda Santa, řekněme. Ten je za 79 korun, tady ten velký skřítek, ten je ale fakt jako roztomilý, ten se mně líbí. Na ta éra už je několik let, jsou takovýhle skřítce, se různě vyrábí podobného stylu. Tenhle je za 549, ale musím teda říct, že jako má super fousky, a je takový jako příjemný a je docela i těžký, takže za mě by to mohla být třeba jako i zarážka za dveře, si myslím. Z těch dekorací tady ještě vidím jelena, píšou Tom Ten, to bude nejspíš jméno tady toho panáčka, za 199 korun. Tohle se mi teda připadá dost děsivý, jak z nějaký trošku horory nebo pohádky od bratří Grimmů. Tenhle ten skřítek je za 129 korun. Ale teda přiznám se, že tohle to já mít třeba někde doma v obejváku, tak mám z toho možná i noční můry, protože ty skříci, podívejte se na ně, jsou takový jako... Možná to dělá jenom ta černá barva, ale přijdu mi teda šílený, no. Co tady vidím dál? Vidím tady závisnou dekoraci rolničky, který teda zvoní, ale oni jsou asi jako plastový, 199 korun. Hele, jako vypadá to hezky, ale nemá to úplně takový ten zvonivý, jiskřivý tón, který normálně rolničky mívají. Nicméně, pokud to dáte jako dekoraci, tak za to asi zase tak často zvonit nebude, takže proč ne? Mají teda jenom ve stříbrný barvě, ještě by se mi líbily ve zlatý, musím říct. Tady jsou pak nějaký, to mi to trošku připadá jak takový ty čepečky, co si dáváte na hlavu, když má dítě narozeniny. Nicméně tady píšou, že to je závěsná dekorace a že to je jako kornou. Takže nejspíš ještě si do toho má člověk něco dát. Co se týká těch motivů, tak ty nejsou vůbec špatný. A cena byla 99 korun za všechny tři kousky. Hele, viděli jsme slaměný kozly, tak teďka tady je možnost koupit i slaměnou hvězdu, ta je za 149 korun. Potom pokračujeme k nějakým hvězdičkám, to je taky na pověží. Hele, ale ty už, pozor, slyšíte to? Ty už jsou kovový a ty teda zvonějí nádherně. Takhle, kdyby zvonily ty rolničky, tak by to bylo skvělý. Stojí 99 korun a za mě teda jako krásný. Tohle, kdyby tam občas někde cinklo doma, tak fakt ta atmosféra Vánoc mě přijde, že tím bude hezky podpořena. Dál tady vidím závislou dekoraci. Jsi skleněnou, koukneme se na to, jak to vypadá. Aha, jo, tak je to sklo. To by taky mohlo docela hezky o sebe zvonit. A cena je 229 korun. Potom tady jsou tři kouličky, taky ze skla, cena 229. Musím říct, že ten motiv mi přijde moc pěkný, jo, takovej ani moc kýč, ani moc málo kýč, takový hezky vánoční. Další z kouliček, který tady vidím, jsou 25 kusový skleněný kouličky za 129.
Jediný můj problém prostě je, že já to sklo doma nepoužívám, no. Jinak teda musím říct, že za tu cenu se mi ten počet kusů zdá krásný a tím, jak jsou jako drobný, tak by to šlo určitě i na nějaký adventní věnec nebo tak použít. Prodávají tady i stuhy, které právě můžete využít na zavěšování místo háčku. To je docela zajímavý nápad. Kolik pak ty stuhy stojí, netuším. Jo, poutko, pozor, 69. Takže 69 do 30 poutek. Ale asi jako lepší, než mít doma ty píchavý háčky, že jo. Pak tady jsou další kouličky, ty mají takovou krásnou, řekla bych až jako lehce perleťový lesk. Jsou fakt pěkný a ty už mají poutka obsažený v bílý barvě u sebe a je jich tady 25 za 229 korun. Vypadají teda fakt famózně, je taková vínově červená. A mrkněte se na to, jak se lesknou, to se mi teda hodně, hodně líbí. Kdybyste chtěli mix barev, tak po 6 kusech takovýhle kouličky, opět vám to můžu ukázat tady i v reálu. Jo, tak to nejsou kouličky, to jsou zase rolničky. Jsme tam viděli stříbrný, já jsem říkala, že by se mi líbily ve zlatý a oni je tady teda samotný zlatý nemají, ale mají trojbarevný. Tak proč ne? A rolnička předpokládám, jo, stejná cena jako u těch stříbrných, 199 korun. Haha, ale pozor, závěsný srdíčka, no tak to je ale krása, co? Pro nějaký čerstvě zamilovaný pár, to úplně vidím na stromek. Pojďme ale dál. Klasický kouličky různých barev, tady to mi je docela hezky jako kombinovaný, že to jde od tý zlatý přes zelenou vínovou, zase takovou tu šíleně zelenou hráškovou až po červenou. 369 korun. Já se přiznám, že třeba tohle to už mi připadá lepší, ale ta zlatá je taková hodně až žlutá na mě. Takže ani asi tohle to by úplně pro mě nebylo. To se 369. A mají to tady i v modrých tónech. Cena zůstává stejná. Tak, myslím si, že tady už jsme, jo, tady už jsme u plastových dekorací, tak to je něco pro mě, protože popravdě já vzhledem k dítěti a ke kočce prostě nic jiného než plastový dekorace domů nevyhledávám. A musím říct, že tohle ta sada je docela pěkná, je tam převážná většina těch kouliček, jsou tady i takový ty z té krásné barvy, jak se mi líbá ta vínová s leskem, ale pak tady jsou takovýhle jako špičičky, jestli vidíte. A cena, pokud dobře vidím, je 269 korun, mělo by to tady patřit k tomuhle, k tomu. Doufám, doufám, protože píšou červená zlatá. Pak tady jsou ještě samostatně zlatýky, kterým jsem cenu nenašla. To je teda fakt lesk jak blesk, musím říct. No a když si to obejdem, tak už u tohohle z toho stojanu asi nic novýho nebude, takže se posuneme dál. Můžeme se podívat na balicí papíry, to vás určitě zajímá. IKEA má docela zajímavý ty motivy. Tady teda vidíte trojbalení papíru. A nebo potom tady jsou papíry i samostatně, ježiš, tady ty zvířátko, no tak to je hezký, to se mi líbí. Pro děti, proč ne? Já se budu snažit zase papíry asi ladit i s vánočním stromečkem, popravdě. Takže ještě nenakupuju, ale jsem ráda, že vím. Tohle stojí vše takový jako neutrální, jo, v těch zelenkavých tónech. Bílo-zelená, je tady tmavá zelená, taková ta zastřená, zelená bych řekla zelená-šedá. A pak bílá právě kombinovaná tady s tou zastřenou. Jinak teda ceny těch papírů jsou tady psaný zatím jenom za tu 3-metrovku. 3-metrovka je za 39 korun. A to tady vidím teda ještě v takovém tom eko přírodním balení. A nebo tady v různých proužkách. Tohle takový béžovo, červeno, zlatý. Potom klasická červeno-bílá. Tohle mi teda zrovna na Vánoce úplně nepřijde. Ale je zase pravda, že když by člověk už měl nějaký dárky, třeba balený právě tady v tom dětském motivu, tak aby to pod tím stromečkem trošku rozbil. Takže tady ten pruhovaný není vůbec špatný. A musím říct, že když se na to člověk takhle jako podívá, že bych si dokázala představit, že vlastně budete mít na Vánoce využitý jenom ty ikeácký papíry a že to pořád k sobě nějakým způsobem jakž takž jako ladí, že by to mohlo být vlastně docela zajímavý. Já vám to právě ještě můžu takhle ukázat, protože tady mají zabalených pár prázdných krabic. Mrkněte se na to, jo, je to fakt docela hezky. Docela hezky ladí jedno k druhému, jo. Zároveň tady teda vidíte ty motivy i ve velkým, i ve větší ploše. Akorát toho stříbrného jsem se tady nikde nevšimla. Jinak ty třísady, které jsem vám ukazovala, tady ty, nebo v té druhé barvě, ty jsou za 99, tam jsou tři ty kusy toho balicího papíru.
to můžete vidět vlastně i tady. Ale my jsme si ukazovali ten proužkovaný papír a oni k němu tady mají dokonce i proužkovaný ubrousky, no tak to je zajímavé. Buď jsou tady ubrousky vo vínový barvy, anebo tyhle s proužkem. Na ubrousky držák ve tvaru srdce, OK, to mi Vánoce moc nepřipomíná. Ani tyhle ubrousky mi nepřipadají zas až tak vánoční. Každopádně, kdyby se vám líbily, tak cena ubrousku je 39 korun, je tam 30 kusů. Teďka se přesouváme k dárkovým krabičkám. Mají tady dárkové krabičky za 129 korun ve tvaru stromku. Jsou tam teda dva větší a menší. Já musím říct, že nápad toho stromku se mi líbí. Jediný co, tak vzhledem k tomu, jak je potom menší ten prostor vevnitř, tak si říkám, co já bych do toho vlastně zabalila, protože do toho velkého by se mi nevešly asi ani ponožky. Ten malej, ten je jako fakt jako pidimidi. Hezký ale je, že to má vlastně vnitřek v červený barvě, že to jako dobře vypadá, když se to otevře. Ten větší, ten tmavě zelený, má taky červenou barvu. Tož to je jako pěkný, jo, a je to takový zvláštní papír. Píšu, že to bylo ručně vyrobený, asi to 129 korun. Takže jako nápadem fakt jako hezký za mě. Jenom si nejsem úplně jistá, jak by to potom člověk využil, nebo co by do toho dal. Jestli něco napadne, tak možná do stromečku i půjdu. Pak tady mají teda dvě srdíčka, menší, větší. Ty jsou za 99. Hele, a hodně se mi líbí tyhle ty krabičky, protože to je fakt jak z pohárek o Santovi, ne? Prostě. Mají tady krabičku v krabičce pěkně balenou. A tahle ta sada tří krabiček stojí 99 korun. Takže za 99 korun takovýhle tři dárečky, to je moc fajn za mě teda, jo. To se mi zdá docela jako dobrý nápad. Koukneme tady i na plechovky. Mají tady tři různé velikosti. Všechno to je v sadě, což mě trochu mrzí, protože mě třeba se líbí tohle ta červená. Ale ta zelená a ta s béžovým motivem, ta už mě zase tak nenadchla. Nicméně sada 99, takže já si myslím, že i tady ta jedna velká za těch 99 korun by docela šla. Tohle by šlo využít ať jako dekoraci, nebo jako nějaký velký vánoční balení. Tady je obrovský pytel se šňůrkou za 129 korun. On pak vypadá jako takhle. A dokážu si představit, buď že by ho člověk měl teda něčím naplněný jenom jako u dveří, spolu tady s tím menším pytlikem, anebo právě, že by do toho mohl dát i nějaký dárek. A ten menší pytel tady teda zatím nevidím, třeba se k němu ještě dostaneme. Jinak tady mají ještě samolepky, vánoční, tvaru teda nějakých jakože zvířátek za 29 korun. Potom tady jsou vánoční pásky, takový ty zdobný za 79. A poslední, co vidím, je dárková krabička, nebo teda dvě dárkový. No, krabičky, dva dárkový sáčky, řekněme. Takhle to pak vypadá. Takže já nemyslím být na víno nebo na něco dalšího a v kompletu tyhle stojí 279 korun. Téměř vyprodaný jsou tyhle ty perníčky. Už máte upečíno, už to je ve svých připravených tvarech. Sněhuláčka, sobíka, stromku. Cena 59 korun, zbývá to podle mě jenom ozdobit, protože si myslím, že jo, ozdobený nejsou. Tak tady jsou nějaký maličkatý ubrousky, ty jsou za 19 korun, jich tam 50 kusy, takový ten menší formát. Podnos, taky takový pidimidi, to je tak akorát, aby na to člověk dal ten šálek s kávou nebo s čajíkem a nějakou sušenku. A cena je 79. Mají tady mimochodem teda i čtvercový, tady v té, podle mě to není úplně vánoční motiv, ale má to svoje vánoční barvy. A pak tady vidím tohle prostírání, ale to tady není, to tady je jenom jako odloženo, takže se snad dostaneme i k jeho ceně. Otočme se dál, co se toho stolování týká, tak tady je možný samozřejmě koupit úplně sítě červený, výrazně červený vánoční ubrus. Rozměr 145 na 240 a cena 299 korun. A pak tady mají i vánoční běhouny a vánoční prostírání. Tak prostírání je potom buď ve vínový, anebo v síti červený barvě. Cena těch prostírání je 25 korun. Mrkneme se ještě na vánoční pečení. Tady vidíte dětskou a dospěláckou zástěru. A mají tady i takovouhle krásnou sadu, ve které je teda váleček a pidi formičky. Sada na pečení, je to jako hračka, takže pro děti, píšou teda od 3 let, ale my jsme tohle s Lilinkou používali, už když jí bylo, já nevím, snad rok a půl, nebo něco podobného stylu samozřejmě. Tady se na to můžeme kouknout, jak to vypadá. Váleček, ale perníkový panáček, srdíčko, hvězdička, řekla bych ty nejlepší tvary.
a malá bábovka a malý podnos na dort spolu s malým plechem. Za mě teda krásná záležitost, cena 299, super. Jo, hele, tady vidím dětskou zástěru, to má být teda za 99, takže to je cena teda té dětské zástěry, to vypadá už kompletně vyprodaná. Kdybyste ale chtěli dospěláckou zástěru, tady s hvězdičkama, tak ta je za 199 korun. A tohle to bude klasická vánoční utěrka, mám takový pocit. Mně by se teda docela i líbila takováhle zástěra, že ona zase ta bílá není úplně praktická, že, v těch zástěrách, co si budem. A takováhle utěrka je tady za 99 korun. Moc hezká na tu atmosféru. Je, hele, podívejte, ten je ale rostomilej, že? Desertní talíř tady s ptáčkem, snad je to síkorka, stojí 79 korun a je teda za mě fakt jako hezoučky. Takový decentní, ale zároveň to má v sobě to kouzlo těch Vánoc, vidíte. Potom pokračujem k servírovací misce, bože, z jakého to je materiálu. Hliník, hliníková servírovací miska velice zvláštního tvaru. Nevidím v tom úplně nějaký praktický využití, jestli to má být jako dekorační. Cena 299 korun, takhle v tom leží nějaký pytlik sušenek, tak takhle bychom to doma asi nepoužívali, ale jako je tady. Co mně přijde už ale mnohem hezčí, je sada těhle z těch vykrajovátek. 5 kusů vykrajovátek spolu s plechovkou, do který to vlastně potom jako uložíte. To vypadá takhle. Ale to je moc hezký. Já teda nevím, jak vy, jo, ale já když mám vykrajovátka, který mají takovýhle blbý ty konce, tak se mi to pak strašně všechno láme. Takže to sice hezky vypadá a líbí se mi to, když jsem u někoho na návštěvě, kdo má takovýhle perničky, ale sama se spíš tady těch složitějších tvarů vyvaruju. Vidím tady i servírovací stojan s víkem za 349 korun a potom tady jsou ještě jedny vykrajovátka a to jsou už, řekla bych, ty tvary, které bych spíš volila já z důvodu snížení rizika polámání, i když ale ono zase, jo, tady je koník a ty nohy, nebo tady to bude asi kozel, oni toho kozla mají s Vánocema nějakým zvláštním způsobem propojenýho, evidentně ve Švédsku. Tyhle ty vykrajovátka jsou za 99 korun. Má to být z nerezový ocely. V rámci těch vánočních věcí je tady ještě uprostřed jeden stojan, kde mají svařený červený víno. Buď alko, nebo nealko. Alko má 12% a ta 3/4 litrovka stojí 99 korun. Nealko je teda taky stejně velký, 750 ml a je za 79 korun. Oba dva ty nápoje mají moc hezkou takovou vánoční etiketu. Já si myslím, že dneska si určitě jeden svařák odnesu a vyzkouším. A pak tady vidím ještě ty sušenky. Sušenky mají 350 gramů a jsou za 99 korun. Je to teda s ovsem a s kořicí. Mělo by to být, píšou, ve vánočním stylu. Je to docela zajímavý jako kombinace. Já moc na ovesní sušenky popravdě nejsem. No a tohleto jsou vánoční marshmallowáci s brusinkovou a vanilkovou příchutí. Přiznám se, že netuším, co by měl být ten tvar. Jo, aha, tak už to tuším, už to vím. To je normálně hlava Santy, fousy a vánoční čepice. Tady to máte nakreslený. A ty stojí 15 korun za 80 gramů, takže pro děti proč ne? No a poslední, co tady vidím, jsou úplně klasický půlkilový sušenky. Musím teda říct, že tohle s tím městečkem, to se jim strašně povedl ten design. Já už mám od nich možná 2-3 roky starou tašku, takovou menší nákupní, právě v červený barvě s tím městečkem a neskutečně se mi líbí, ráda ji nosím občas i mezi lidi, přestože taková ta spíš pracovní taška. Tyhle si sušenky mají půl kila nebo perníčky a stojí 119 korun. Ale a za mě ta plechovka je fakt jako pěkná. Jediný, co mě trochu mrzí, že ten vršek je takhle popsaný, jo? Že kdyby to bylo fakt jenom jako měsíc a hvězdy a k tomuto městečko a ty popisky, kdyby dali jako ze spodu té krabice, že bych si to fakt jako potom ráda to, no, ráda i někde vystavila. Nicméně, když to servírujete, tak máte sundáno, což znamená, že na servírování to pak jako vypadá hezky. Ještě si neodpustím ukázat vám vánoční stromky. Tady teda takovej, řekněme, minimalistický. Je to dekorace za 999 korun. A jenom takhle jako visí, jak vidíte, dole jsou ty šňůrky připevněný. Takže se tak jako může lehce pohupovat.
Já si myslím, že tohle, když by to člověk jako dobře vyladil a dobře k tomu vybral nějaký ozdůbky, že by to vlastně nakonec nemuselo být špatný. Ne, že bych to používala jako primární vánoční stromek, ale přijde mi to jako hodně zajímavý nápad. Jinak, co se jejich stromků týká, tak tady máme vlastně tři různé velikosti. A ceny jsou 399 za 150 cm, 699 za 170 cm, ten největší je za 1690 za 205 cm. Přiznám se, že ten největší i ten střední mi připadá docela dobrý. Ten maličkatý je takový jako už dost za mě jako propelichaný. Jo, a navíc já úplně nemusím jako smrček. Mně se vždycky líbila borovička. Určitě nesmím opomenout i adventní kalendář IKEA, který má teda 270 gramů a stojí 299 korun, ale máte tam dvě slevové karty v hodnotě 100 až 20 tisíc korun, takže se vlastně část toho adventního kalendáře vám vrátí. Přijde mi opravdu jako hezoučkej a vzadu je teda i nakreslený, jaký tady máte ty různý pralinky, jak to vypadá. Jo, důležitý ale je, že tam opravdu jako vlastně 200 ušetříte zpátky na tom nákupu, takže máte vlastně takhle krásný adventní kalendář, když to člověk přepočte za 99 korun. Jo, protože já si myslím, že kdo do IKEA chodí, tak ty poukázky prostě vždycky využije a tohle se mi jako líbí. Takže vlastně nakonec jste na tom tak, že máte za 270 gramů pralinek čokoládových částku 99 a slevu v IKEA. Já bych to určitě doporučila koupit, i když já mám letos kosmetický adventní kalendář, tak o tomhle hodně uvažuju. Už jenom proto, jak je to prostě strašně výhodný, se mi ten kalendář zdá jako fajn, no. Ale a koukněte se na ty pralinky, jo, lanýže s vanilkou, s kapučínem, nugátový ořechy, hele, ňaminky, nebo tady ten košíček, mysíčka s mandlem a s vanilkou, krásný, ne? No, já bych se tímhle s tím asi rozloučila s pohledem na adventní kalendář, doufám, že se vám vlog líbil. Jestli chcete vidět nějaký další ode mě, tak mi dejte odběr, protože každý týden vydávám nějaký video a teďka už se teda loučím s IKEA. Zatím ahoj! Jsem tady ještě při odchodu našla jako nazdobený ten stromeček, co jsem vám ukazovala, tak ho tady ještě v rychlosti zaberu. Jen jako takovej plus bonus spolu s jejich nazdobenou vánoční tabulí. Jo a pozor, že tyhle ty skleničky, ty jsou za 79 korun. Ty jsem neviděla dneska. Ale minule jsem tady na ně koukala a to se mi zdá jako moc fajn. Je to ze skla, mělo by to být ručně foukaný. Hele, ale já už jsem opravdu rozloučila se, ukončila vlog, takže tohle je jen takový plus bonus pro ty, kteří zůstali až do konce. Mějte se krásně, ahoj!